Patronem tohoto měsíce je Václav Vajco0103, díky moc desátníku. Pokud mě chceš také podpořit, podívej se na stránky patreon.com/CzechDevil a vyber si jednu z hodností a staň se členem mé Hell Army. Máš novostavbu nebo potřebuješ rekonstruovat? Či znáš někoho, komu by se hodila dlažba a obklady? Není nic jednoduššího, než se podívat na stránky tylestio.cz a kontaktovat je. Oni už vám rádi pomohou a vše zařídí. Najdeš tam vše od nejlevnějších až po nejluxusnější kousky, od nejmenších až po největší formáty. Interiérovou dlažbu, venkovní dlažbu, také mozaiky, ovšem co je nejdůležitější, za nejlepší ceny v Česku i na Slovensku. To vše navíc se slevou 15%, stačí jen zmínit, že jste na ně přišli na YouTube, oni už budou vědět, protože spolupracují pouze se mnou. This is sure to be quite the spectacle then, and we've got a front row seat for today's race here at Silverstone. The season is about halfway through, and it makes me wonder, what else is in store for the teams? Well, there's only one way to find out. That is simply lovely. Get in there. The weekend begins right here. Nazdar všichni, vítám vás u nového dílu ze hry F1 Manažer 22. Vracíme se k našemu týmu ve Williamsu, kde máme docela dobrou náladu, protože sice jsme za sebou prožili dva závody, které byly čistě městského ražení, to znamená Monako a Baku. Já se přiznám, že moc nemusím, protože to není pro naše auto, pro naši formuli vůbec dobré. Naštěstí jsme to relativně s nějakou, řekněme, důstojností zajeli, takže to není tak úplně v řití, jak jsem tak trochu se bál a čekal. A čeká nás konečně nějaký dobrý a normální okruh, a to je okruh Gillesa Villeneuva, takže za 4 dny v Kanadě se určitě uvidíme. Ale prvně se ještě pojďme podívat na poslední věci, co bychom tu mohli ještě pořešit, si myslím. A to mě napadlo, že jak z minule jsme zmiňovali, že máme 16 milionů, je to docela hodně. Já si myslím, že by nebylo špatné ještě zainvestovat hodně do něčeho dražšího. A právě mě napadlo, že když bychom šli do té továrny, tak budeme moct dělat 3 projekty. A když to rozumně, navíc ještě development speed 6% plus, takže bychom mohli vlastně navýšit ještě pořád, a zdaleka ještě není ani polovina soutěže, tak bychom si to do budoucna určitě měli vylepšit a rozumně rozvrhnout, protože tady se nám dělá zase design center, kde budeme mít víc inženýrů, tak by to tomu mohlo pomoct. Takže pojďme těch 11 mega investovat, bude to teda kotel, ale fakt to stojí za to a tohle se udělat prostě musí, to mě tak ještě napadlo. Furt máme stejně 5 mega, což je na nás jako docela dobré, přeci jenom jsme malá staj, která jako nemá ty investice tak brutální. No a teď teda asi koukneme, už jsme teda až tady, to je docela pěkně to vypadá, takže kanadská Grand Prix, Montrealu a 1978 první Grand Prix, 70 kol a tím pádem je to vlastně zhruba 4,4 necelých kilometrů dlouhá trať, takže zajedete právě těch 305 celkem. Rekord je drží pěkně Valtteri Bottas, konečně někdo nový z roku 2019 a koukneme teda na nějaké. Tak ještě tady, jak to vypadá, ty sektory, takže vidíme tu, že ty DRSka jsou úplně super, to si pamatuju, jak vám na té cílovce, nebo spíš před tou cílovkou vám vlastně naběhne potom to dlouhé DRSko, uděláte šikanu a hned dalšího, to je úplně pecka. Takže na to se fakt těším, jako obecně mám tuto trať hrozně rád. Uvidíme, jak nám bude sedět, no, protože tady DRS-ko bude samozřejmě zase hodně důležité. Ty zatáčky tu nejsou až tak ale pomalé, takže to je, nebo není jich tu tolik, takže to je docela fajn. Je to takový svižný, pěkný okruh a je tu hodně důraz na právě ty středně rychlostní zatáčky. To je pro nás jako docela fajn. Sice akcelerace low speed je blbý, ale tam s tím bychom se mohli snad trošku jako zžít, takže uvidíme. Toto teda tolik ještě potom nějaký věci, to asi není tolik zajímavé a už se pomalu teda pustíme dopředu, si myslím, že nám nic nebrání a koukneme se, co nám tu ještě píšou, tady nějaké informace právě k té kanadské Grand Prix, tady potom, že by mohlo, ale, dobře, uvidíme, jak bude to počasí. Tak toto vždycky mě úplně sere, tady nechci nic prostě řešit zatím, protože nejsme v té fázi, aby jsme mohli machrovat. No a vzhledem k tomu, že už dneska je teda kanadská Grand Prix, tak se do toho v podstatě pustíme, protože nemáme na co čekat. Formula One is back in Montreal. Let's hope it's not going to be Groundhog Day. The local rodents have disrupted more than one race day here in the past. The Canadian Grand Prix is ready to kick off, and the only drama on the tracks we want to see is the best drivers in the world battling it out for a place on that podium. Gilles Villeneuve is a quick, free-flowing circuit in parts, with a stop-start aspect thrown in for good measure around the chicanes and hairpin bends. Medium-speed downforce will play a large part in avoiding the wall of champions and ensuring success at this iconic track. We're about halfway through the season now, and there's still plenty of time for everything to change. All eyes are on the teams and how they tackle the rest of the year. So, without further ado, let's get started. No, tady jenom drobné info, protože to vypadá velmi dobře, že to bude velmi zajímavé, protože zamračeno není tak podstatné v pátek, ale v tu sobotu ten hustý těžký déšť, tam to bude fakt prdel asi určitě, uvidíme teda kdy přijde si na kvalifikaci, tak by to mohlo hodně zamíchat kartama a potom je vlastně už jenom tak poměrně takové jako polojasno, nebo jak to nazvat, v neděli tam už to bude asi klidnější, ale ta sobota může být hodně zajímavá, takže věřím, že se máme na co těšit a že to může hodně celou tu kvalifikaci velmi zasáhnout a těším se, poměrně se těším, protože my nemáme co ztratit, že jo. Vítám vás tedy v Kanadě, kde se opět z monopostu, nebo přímo i z kokpitu dá se říct, našeho Alexandra Albona díváme na trať, kde jsme právě vyjeli. No a podívejte, jak krásně to tady sviští, toto úplně zbožňuju, tady některé ty uličky samozřejmě jsou takové jako dost brutální, že by se mě jako úplně nechtělo se otřít. A jak jistě víme, tak je velmi populární právě ze šampionů, o kterou se umí právě ti šampioni i pěkně otřít, takže na tu se dává velký pozor z důvodu určitých tradic, ale jinak je to úplná bomba, prostě mám to tu hrozně rád, už když jsem i sám jezdíval F1, jenom tak z prdele, čistě jako přímo, že vlastně jste řidič a není to manažer, tak to bylo taky úplně perfektní a tuto trať mám jednu z nejoblíbenějších. Ovšem, samozřejmě je to něco za něco, jo, nevím jak ve Williamsu se nám bude dařit a nebude, protože to samozřejmě nebude žádná sranda, ale podívejte, jak krásně to sviští a tady teď bude ta brutální šikana, tak to je ona, hop hop. A ty vole, tak mu to vyšlo a zase hned další právě DRS-ko by bylo použito, takže tady to je úplně bomba. Myslím, že jsme si ten okruh docela užili, bude to velmi rychlé, vlastně protkané takovýma někdy totálně pomalýma zatáčkama, jako byla třeba tahle, a pak už to zase posviští, takže se máme na co těšit. Já se pomalu přepnu tady právě na ten ptačí pohled, nebo spíš pohled z ptačí perspektivy, no a uvidíme se na konci tréninku. A po prvním tréninku to nevypadá vůbec zle, protože Latifi má trošku i lepší aklimatizaci trati, jelikož vydržel déle na okruhu, ale oba dva znají super svůj vůz, s tím, že teda nastavení vozu Latifiho už má dokonce 93% a to hned jako takhle v podstatě po prvním tréninku, to je bomba. A 73 pak Albon. Já jsem vám ještě potom nezmínil, dával jsem našim jezdcům i horší jednotky, to znamená třeba už ojetou převodovku nebo motor nebo něco prostě z těch součástek takových těch právě těch důležitých, nejenom jako jak jsou křídla a tak dál, ale opravdu jako převodovka třeba tam úplně trpí, Albonova má už nějak 29%, ale je to kvůli tomu, abych si neníčil právě tu, kterou chci použít potom třeba v kvalifikaci, v závodě a tak dále, takže kvůli tomu jenom abyste byli ještě v obraze, tady to teda neuvidíte, ale je to možná info pro vás samozřejmě stěžejní. No a je to tady, dámy a pánové, opět se nám to povedlo, teprve druhý trénink a my máme 100%. Už jenom se učíme samozřejmě poznávat trať, to znamená aklimatizace trati 81%, Latifi 77%, Albon, ale zbytek 100%, tak to je naprostá nádhera. Takže můžeme být docela v pohodě, v tom třetím tréninku si prostě jenom tak zajezdíme, to bude pohoda, jazz. No a musíme se jenom tu trať naučit a samozřejmě je jasné, že budeme mít nejlépe nastavený vůz, jak to jenom jde. Welcome back to what is proving to be an exciting weekend of Formula One racing, with practice coming to a close today and qualifying said to follow. By the end of the day, we'll know who's leading at the front, who's packing out the midfield, and who's bringing up the rear. All 20 drivers competing will be pushing their cars to the limit, pushing themselves to the limit too. But if they can push beyond those limits, well, the very best find themselves mounting a challenge for the championship. So here we are, ready to resume. No a jak jsem zmínil, tak po třetím tréninku samozřejmě pohodička, všechno na 100%, takže úplně bomba. Máme aklimatizaci trati na 100, znalost vozů i nastavení, takže tím pádem maximální bonus do výkonnosti a tím pádem můžeme být naprosto v klídečku, protože si to určitě ten závod můžeme posrat už jenom kvůli tomu, že máme blbý monopost anebo blbé jezdce, takže pohoda, ale věřím, že z nás dostaneme to nejlepší, co dokážeme. Samozřejmě nezapomenout, před kvalifikací si přehodíme součástky, protože jsem odvařil úplně převodovku i ERS a motor, takže je dobré to prostě samozřejmě přeházet tak, aby na závod a na kvalifikaci jsme měli součástky co nejlepší, nebo respektive ty, které jsou ještě v dobré kondici a díky tomu potom samozřejmě nebude žádný problém. No a je to velmi podobné, jak to bylo i v minulém závodě. Albon zase první, za ním hned Bottas, teda on velmi rád jezdí v tom čele. A třetí potom Latifi, chtěl jsem samozřejmě za Albonem opět poslat Latifi, až bychom tam měli svoje dva vozy, ale nedá se, protože prostě ten Bottas se tam vždycky nějakým způsobem hrozně angažuje a teď ho Albon asi bude možná trošičku brzdit, protože předpokládám, že Alfa Romeo bude rozhodně rychlejší než my, o tom asi žádná, ale když se díváme na tu mapku tady, tak docela Albon nejel zas tak blbě a přesto je o vteřinu, dobře, takže ano, škoda slov, ale není to zas tak zlé. Latifi tedy na tom jak? Ten je na tom pořád tak nějak stejně, no. Čekal jsem, jestli už to nezačne srážet, že ten rozdíl mezi Albonem a Latifím, že by mohl být lepší. Ne, je to pořád na hovno, takže uvidíme, co další pokusy. Rain coming. Copy. No a vzhledem k tomu, že má začít pršet zanedlouho určitě, což je jako brutální, tady to můžete i vidět, tak je to ne jakoby úplně rozumné nevyjet, jo, takže my vyjedeme asi teď pomaličku, protože nebudeme na nic čekat, rychle ven, co to jde, a následně pošleme teda oba vozí a budeme se teda modlit, aby jsme ještě stihli před deštěm zajet to ostré kolo, protože to bude rozhodně potřeba a vozy, které toto neudělali, kterých je tu teda jako 14, jo, tak jako velmi riskují, jo, to pro ně určitě není moc dobré a vidíme, že někteří pořád ještě jako mají bez pohodičku, i když oni už asi v podstatě si svoje zajeli. Teď je samozřejmě, vypadá, že to všichni asi stíhají, jež někdo, něco se stalo. Co pak se stalo? Doufám, že to nejsme my. Jak to vypadá? Stroll se vyboural. Tak se na něho kouknem, protože v kvalifikaci to není úplně normální, tak ukáž, jak to... Jo, jasně, ten jede. Dobře. Ano, je to crash, ano. Takže Stroll, ten se rozjebal, rozbil si pěkně křídlo, takže pohodička. No a sice se hodím radši tohle, to mám radši. No a frčíme rychle, pojďme zkusit teda to rychlé kolo, jestli to nějak jako zvládneme, nebo co se bude dít. Jeď. Tak vypadá, že Albon nic a Latifi už tam byl taky, jo, takže... Ale ne, je to výborné, ty vole, Latifi není poslední, to je úplně super. A prší, super. Koukneme se na to. Jo, dívejte se, čije. A proto Sainz, Norris, Ocon, Gasly, Tsunoda a Zhou si myslím, že nemají šanci být samozřejmě rychlejší než ti na suchých pneumatikách. Teď je jenom otázka, kde oni jsou, takže jo, ale oni teď dojíždí ještě, ale už je to může určitým způsobem limitovat. Na toto se ještě podíváme, dám tam dvoječku, ať se na to nedíváme hrozně jako pomaličku. Jasně, běžte do garáže, ale to nemusím říkat asi, protože jste se tam už vydali, to je v pohodě. Tak a jak to vypadá teda? Ty vole, Albon 9, Latifi 11, což je úplně super. Pojďme na to. To je velká paráda a vidíme, že oni to nestihnou, čověče, takže těm to už tu rozhodně chčije úplně brutálně. A tím pádem Sainz, ten to bude mít asi hodně zábavný. Tak, trošku si je posuneme. Ten Gasly, ten tam jede čím jako. Jo, ten už má intermediate, tak to je zbytečné s tím výjíždět. Tak a Sainz, ježíš, on jede teprve Sainz a teď jo, do ostrého kola, no tak to je v prdeli. Až jak on má sty, ano, on má softy. To nemůže dát. No jasně, že ne, panenko skákava, no to dopadne, ale vypadá, že by to mohlo být docela nadějné pro nás. Nejlepší ten Stroll, že? Ten se rozjebal jak prase. A nevadí, takže Gasly teď první ukáže, jestli je to vůbec s nějakou šancí. Jak to vypadá, Gasly je tam někde? Ne, oni nejsou započítaní, jejich časy vůbec. Jo, Sainz už jo. A dívejte se na ten obrovský rozdíl, dokonce i nějaká nehoda. No já jsem jako spokojený, jo, v pohodě. Ocon 11 vteřin, výborně, z nich nejlepší. A ten Gasly teprve teď si dojede pro nějaké příšerné umístění určitě. No, není to tak hrozný, nezjel špatně. A stejně, to už prostě nebude rozhodně lepší než tady 2 vteřiny oproti Verstappenovi, takže vypadá to velmi dobře. My už rozhodně nepojedeme, já to teď tak trošku jenom urychlím a uvidíme se za chviličku. Je to naše samozřejmě nejlepší kvalifikace, kterou jsme zažili, 9., 11. místečko, postupujeme a Gasly, Sainz dokonce, Ocon, Guanyu a Tsunoda vypadávají. Ricciardo je tam ještě řešený s nějakým problémem a Stroll, který se i rozjebal dokonce, tak postupuje, takže to je docela komické. My jsme první, kteří vyjeli právě na kvalifikační časy, což je určitě super. Já to možná ještě trochu zrychlím, protože dívat se tady na dvojnásobnou rychlost je opravdu malinko. Tak a už jsou teda 4 vozy samozřejmě na trati, teď je problém, že blbeček Alonso nám tam vjel, doufám, že ho předjedeme zrovna v místě, kde nás nebude omezovat, v tomto to má Latifi možná lepší vypadá, ale uvidíme, kde ho Albon předstihne, teď by se hodilo, a to je průser, to bude v té zatáčce, ale Albon, dobré, předjel ho v relativně dobrém místě, tak je tam. No, nemuselo by to být úplně zlé, Albon má nějaký 1.13 čas, Latifi samozřejmě standardně o půl vteřiny, jako vždycky zhruba, pomalejší. Takže jedeme do garáže a uvidíme, jak se to začne promítat, tady vidíme teda, že Latifi je dokonce tak pomalý, že i Stroll ho předjel, což je teda trapné, ale snad to ještě zvládne. A teď se rozhodne teda, jak to dopadne, jak to bude vypadat, protože samozřejmě aktuálně Albon je na 9. místě, protože Russell se tam někde rozmrdal, takže nám věnoval 1 pozici. A Latifi je pořád před Ricciardem, takže pokud to Ricciardo nevychytá, tak to vypadá, že by mohl skončit hůř než Latifi, jo, a to teda jako je dost potupné. A Albon už valí, uvidíme, no a má žlutý sektor, to je na hovno. Dělej, Alexandře, zkus toho něco vymlátit. Jo, jasně, šachovnicová, to nás nezajímá. Tak, a teď se teda uvidí, jak to vypadá. Tak, Albon tu má nějaký, nevím co to má být, nějaký trest, jestli možná si zkrátil trať, nebo něco, nevím, snad ne. Ale nicméně teda projel a ten čas má na hovno. A Latifi co? Latifi už taky frčí. A Latifi, tyjo, kousíček, podívejte se na to, 4000 vteřiny, bohužel Latifi teda opravdu končí, ještě Ricciardo ho teď může předjet a jak to vypadá? Ne, Ricciardo ho nepředjel, haha, tak on to tam nějak bohužel nevychytal, tak to je super, takže Latifi vypadává a Albon je ve třetím části, jo, to je neskutečné, takže jsme tam a teda těším se jako velmi, jo, bude to docela prdel a je to úplně poprvé, co jsme se dostali v kvalifikaci až do třetí fáze, což je úplně jako neskutečné a můžeme samozřejmě za to děkovat Ricciardovi, který tu měl nějakou asi penalizaci nebo prostě něco posral, Russell se rozjebal, no a protože tam máte ještě za sebou Latifiho a dva Aston Martiny, tak Albon se dostal na 10. místo, to je bomba. No a Albon už si to pěkně sere, jak se říká, na trati. Magnussen je druhý, který za ním jede a uvidíme teda, do jaké fáze mu tam snad nikdo nevěde, anebo případně ať dá věde, ale jede hodně rychle, takže Bottas si makej, protože už vidím, že se mu tam pěkně vesral. Ježiš, tady jede nějaký blbeček, je to Norris, ale stihli jsme ho předjet, takže Albon teď je na tom poměrně dobře a jsme v ostrém kole, pojď Albone, makej. Snad se zadaří, jedu. Jako samozřejmě nemůžeme čekat, že tady budeme drtit neskutečné časy, protože Williams prostě tady nemá co dělat, sakra jo. Ale Albon zajel poměrně no není to moc solidní, 1.13 úplně na hovno, ale uvidíme. Uvidíme, jak to bude vypadat, samozřejmě zkusíme ještě nějaké ty pokusy zajet, vidíme, že nás teda Magnussen v pohodě předjel o 10, takže to je docela jako blbý. Ale Bottas je za náma, no tak to nekecej, ty vole, Bottas je za náma. Tak, my tu rychle vyjedeme teda a uvidíme, jak to bude vypadat, jestli se zadaří nebo ne. Čas na to relativně máme, protože kolo bychom měli odjet za 1.13, i kdyby jsme byli na hovno, což jsme. A tím pádem máme ještě dost času na to, aby jsme vletěli do toho ostrého kola, takže to jsem opravdu zvědavý, jak to dopadne. Tak, co Bottas, ten bude samozřejmě mnohem rychlejší, přesně tak, 4. místo, okamžitě se propadáme, ale stíháme, jak vidíme, tak už nám to tady i režie trošku sekla, ale stíháme, my jsme jako poslední ještě v ostrém kole, takže ještě můžeme promluvit do těch výsledků, ale nemyslím si a nedělám si iluze. Ne, žádné zlepšení nedošlo a jsme teda 10, ale samozřejmě je to krásný úspěch, nemusíme vůbec brečet, protože jako tady jsme neměli absolutní šanci a i přesto jsme to zvládli pěkně, si myslím, jako s nějakou ctí a nebyli jsme zase tak horší než Magnussen, takže úplná bomba, jsem hrozně šťastný, no a jsme z 10. a potom vlastně jeden z vás 13. místečka i s Latifim, takže to je úplná úžasná pecka, máme se na co těšit v Kanadě. The time has come for these drivers to fight it out wheel to wheel. Race day has arrived. Qualifying went well for Williams, as attested by their strong position on the grid. Now it's all about finding that edge for the race itself. Qualifying went well for McLaren and they're set to start this race feeling quite comfortable. And the weather is sunny here today, apart from a few clouds. Let's hope they remain scattered on the horizon. But don't forget, there's always excitement in Montreal and the odds are that this will be another Grand Prix to remember. No a teď musíme nějak vymyslet ty strategie, to nebude určitě žádná prdel, takže jak to vypadá? No, oni tu doporučují většinou buď na 1 zastávku, a nebo teda případně na 2. S Latifim si nejsem jistý teda, jakože přemýšlím, no, s Latifim by šel asi do této varianty, to by mohl zvládnout, protože on prostě rychlý není a asi ani nebude. A můžu mu to potom ale tady docela, a nebo že bych mu to dal takto, aby mohl víc jako valit a tlačit, to by nemuselo být úplně zlé. Jo, já mu dám to Cčko, proč ne, zkusíme. Tak a co, jo, ještě tady to radši zkontroluju jenom, že to je v pořádku, ano, dal jsem tu dobré věci, tady toto je krása, to je nádhera, optimál, všechno, takže to je super, samozřejmě styl co nejvíce útočný ze startu. No a co teda vymyslíme tady Albonovi, no jako Albonovi asi to stejný a uvidíme, jak se to pak promítne finálně, jo, pojedeme stejné strategie, ale samozřejmě tam to potom může se různě měnit, tady ještě kontrola, výborně, to je v pořádku a hlavně ten styl pěkně zavalit, protože z 10. místa to bude rozhodně potřeba. Quite a few clouds overhead as we look at the lineup on the grid. Here we have Alexander Albon. Not as close to the front as they might have wished for, but we know the race order can change a lot during those first few corners. Next up for the team, it's Latifi. With their starting position in the back 10, they'll have their work cut out for them. Everything's been building to this. This is it. We're moments away now at the Canadian Grand Prix. It's lights out, and away we go. A valíme, pojďme na to. Je to tady, hlavně to neposrat. Albon okamžitě 11. výborně. Ale jedem, nevzdávej to. Dobře, už je asi 10. Setřásni tu mrtku ze zelenou formulí. Tak, výborně. Dobře jede. Už se to tu rozjíždí, uvidíme, jak to bude vypadat. Krásně, už je 9. Albon teda tomu nenechává vůbec nic náhodě a pěkně útočí. A zrovna sektor 1 je v prdeli a tam je nějaký, co to je? Ten Verstappen se tam snad nějak otočil. Tak toto mě nezajímá, já chci vidět tam tu nehodu. Výborně, spin, takže máme tu hodiny jak višňa. Jak to vypadá? Ty vole, takový zkušený jezdec a tak trapně se zatočil, to je ostuda. Tak to bylo hodně trapný samozřejmě z jeho strany, ale tak on zase Verstappen se umí velmi rychle vrátit zpátky do hry. To víme moc dobře, že to není žádný blbeček, že je to velmi dobrý jezdec, takže a hlavně má super formuly. No a uvidíme spíš co mí, hlavně se soustředňuje na sebe. Tak, jdeme na to. Albon to tam drtí na 8. pozici, teda jako docela vtipné. A snaží se teda, co to jde. A Latifi teda musíme chválit. Taky on je 11. No ty kráso. Dobře Latifi, výborně. Tak zatím to nevypadá vůbec špatně. Podíváme se radši jenom takto mžíkem. Počasí vypadá, že rozhodně pršet by nemělo, jo. Takže super. A já už trošku sklidním hormon, protože aby jsme naraz nebyli v prdej. Ten overtake tam ale nechám ještě, protože ještě není DRS-ko. Takže ještě ať si pomůžeme tou baterií, jo, nebudeme prostě riskovat, že nás pak budou ostatní předjíždět, protože jsme smírnili, to určitě nechceme. Tak a jdeme na to, hlavně pořád jeďme na takové úrovni, co tu předvádíme, protože jedeme velmi dobře. Hezky, Latifi 10. Dobře, Niky. A pak, že se mu tady smějí. A Latifi tam drtí 10. místečko. Ale to je jenom začátek, jo. Samozřejmě musíme to hrozně brát všechno nějakým způsobem s rezervou, protože to je jasné, že to se ještě 150krát promění, zvlášť když jedeme 70 kol, kdy už bude to DRS-ko pojebané. A možná teď, za chviličku, Leclerc totiž už má 3 vteřiny, jak ujel tomu Verstappenovi, který je 19. Tak bude už teď DRS-ko, je to tak, DRS-ko jede, super. A já tím pádem už tady zmírňuji i právě ERS-ko, tak skvělé. No a hlavně se držet pod vteřinu, to je stěžejní a základ, protože to když zvládneme, tak na tom budeme zase o něco lépe. A jsme za Schumacherem, toho bychom se mohli držet, ty brďo. Schumacher tam je vlastně, to jsem si ani nevšiml, že dopadl tak dobře v kvalifikaci hajzl. A tím pádem bychom se ho tady mohli v závodě docela držet. To my jako relativně, aspoň minimálně ze začátku závodu, vždycky dokážeme. Pak už ne, pak už je moc rychlý na nás, protože má lepší formuli hajzl. Ale dokud můžeme šlapat na pneumatiky, tak je to docela fajn. Takže jedem, krásně, to vypadá dobré záběry. A ten Albon tam stále načuhuje, takže to je pozitivní úplně, to je super. Hlavně pozor na chyby. Jo, stále se snaží předjet. To je sympatické, jak Albon tlačí. Co pneumatiky, jak trpí. Ale jo, zatím ještě se to dá, uvidíme, jak to bude vypadat potom třeba za 2-3 kola. Ale aktuálně paráda. A hlavně bacha, nám neujede teda z toho dosahu, ale teď už by měl, ano, už DRS-ko zapnuto a jedem. Tak, Latifi ten je 11, už ho předjel Russell, ale tam se není čemu divit, jo, protože to je jako, že by jako měl drtit Russell, to, na to opravdu nejsme připraveni. A Russell, on začal snad plně jako z 15. místa, myslím, že, tak to už docela dobře se tam prokousal. A Sainz ten je 13, takže to taky je docela moc pěkný. Už se začínají kluci prosazovat. To Verstappen ten má trošku větší problém tam s Tsunodou, se dívám. Ale uvidíme, jestli mu to pojede, jestli bude mě tempo, ale prostě jako s Red Bullem mě tempo musíte, jo. Jestli nemáte tempo s Red Bullem, tak jste kriplí. Ale Verstappen ten umí, takže tam se toho moc nebojím a za chvilku ho možná uvidíme tady na 8. místě, že nás bude předjíždět v pohodě. Takže využijeme toho, že jsou tady ti dobří jezdci hodně daleko. Potřebuje hůř. A co strategie vlastně? Ještě jsme se nedívali na strategie. Ale jo, Schumacher má softy, proto je tak rychlý. Russell taky, Sainz a Zhou. Jasné, jasné. No tak paráda, to je dobré, že jsou i odlišné strategie. Na to se docela těším. To bude o to zajímavější. A hlavně se držet stále toho Schumachera. To je základ teď docela takové jako lepší ambice. No a Latifi teda ten už ztrácí, ale samozřejmě narasla, tam je to jasné. On tam bude bojovat s tím Strollem, který ho teď předjel. Ale to nevadí, protože on měl DRS, že jo, takže teď jak ho zase bude mít on, tak by mohl Strolla předjet. No a pozor, máme tu nějaký problém, vypadá to na Schumachera, co pak se tu stalo, vidíme, že Albon tam byl, hezky, tak Schumacher, ty vole, tam něco posral, tak paráda, takže už jsme 7, sice na nás pořád nepříjemně doráží Russell, ale skvělé, výborně, nádhera, nádhera. No, Latifi předjel Ocona, OK. Latifi už má trošku problém, že ho tam Stroll vlastně docela hodně ujel, ale uvidíme, třeba to nemusí nic znamenat. Každopádně teda paráda, že jsme se dostali trošku dopředu, když tam Schumacher udělal chybu, jen tak dál, to nám jako samozřejmě vůbec nevadí. A důležité je se hlavně držet teda za Norrisem a ten Russell, když nás předjede, to se očekává. Ale důležité je, aby jsme se pořád drželi tohoto vláčku, čímž vlastně pořád živíme naději na to, že to nebude špatné. Teď vidíme, že ten Russell tam jel snad na 2 kolech do té zatáčky. A co je docela zajímavé, že Ricciardo má 14 vteřin na 20. místě, je úplně v prdeli. Nás teda teď předjel Russell, ale to je jako nic extra. Ale Ricciardo má nějaký velký problém, protože hrozně ztrácí. A to už má zase 15 vteřin, jo, pořád se to navyšuje o desetiny sekund. To by mě zajímalo, co má za takový brutální problém, teda já se jenom podívám, co on má za pneumatiky, protože, no jasně má, normálně jede podobným stylem, co my, ale je úplně v hajzlu, takže to je velké překvapení. A Sainz, který je za námi, neboli za Albonem na 9. místě, tak má nejrychlejší kolo, takže tam nevěřím tomu, že by nějakým způsobem nás neměl brzy předjet, ale s tím se počítá, za chvilku nám začne teda 10. kolo, no a je super, že se stále jakoby tak nějak držíme v té skupince top 10 elita, to je prostě paráda, za to jsem hrozně rád, s Albonem samozřejmě, a uvidíme, to DRS-ko je hrozně důležité, že máme, a teď jde jenom o to, aby i Latifi tak trošku tam něco předváděl pro své vlastní dobro a tak dále, no a Albon hlavně ať zbytečně neudělá nějaké chyby, ať jede prostě co umí nejlépe, ale tak trochu jako s pokorou, protože je jasné, že ten Sainz ho teď třeba předjede, jo, to je úplně naprosto jasné. Ježišmarja, on se tady pouští do soubojů i s Russellem, no to snad není možné. No vidíme, že Albon nemá respekt k nikomu, což je super, ale musí zase dávat bacha, aby se tam někde nerozemlel, jo, protože to není prdel v takovém vláčku dlouhém. Ale je to krásné, ty souboje jsou naprosto bombové a to je, dámy a pánové, Kanada. Super okruh a to právě je to, co si tady užívám vždycky a je to prostě skvělý. Tak má vypadat závod. a pozor, máme tu safety car. Takže máme tu safety car a musíme si hned se podívat, jak to vypadá ze strategií. Jo, tam to možná bude mít váhu. Počkat. Takže, to mě ukažte, doufám, že jsem to stihl, kurva, já se tady soustředím na 50 věcí. Zase Max Verstappen, co ten tady předvádí, to je neskutečné. Ty vole, tak to je brutální, on sejmulaj Latifiho. Ne, do prdele, ty kriple. Jak to vypadá? Latifi ale pojede, Ocon je out, teda, tam je to jasné, Latifi ještě pojede dál a Verstappen taky, ale bude penalizován, vypadá, protože to prostě celé dojebal. A teď teda je důležité zvážit, jak to bude s námi. No, přemýšlím, jako ty pneumatiky jsou zatím celkem v pohodě, jako jo, Latifi teda ne, podívejte, on mu zničil totálně pneumatiky, jo, ten vyjebaný Holanďan, takže s tím musíme pracovat, 68 je ale dost dobré a já teď přemýšlím, ale je to zase zadarmo, takže když bych si vzal právě ty hardy a potom už bych šel cestou k těm, protože ono, my máme 16. kolo, jo, a ono už v podstatě za stolik času toho není, jasně. To je za 7 kol. Hele, to jako možná teď se fakt vyplatí do toho rozhodně jít a vzít si ty hardy a potom možná právě valit k těm softům nebo metka. Jo, pojedem hardy, teď se to fakt vyplatí, ale on rozhodně pojede. A jak daleko, jo, to stíháme, double pit stop, takže pojede i tady kolega zrovna, protože ten už nemá ani pneumatiky, chudák. Tak a jedem, protože tohle je úplně stěžejní, pojďme to zrovna využít, když je safety car, to jakože musíme, jo, já už jsem to zadal, vy idioti, tak jeďte. Tak, pojďme. Tak, rychle tam najeď. Je to tam, jsme tam, jedeme tam jako jediní vypadá, což je paráda. Tak. Super. Tak, Latifi už je taky a pojďme, rychle, ať je to co by dup. Pojď. Dobře, 2,7 necelá, to je moc krásný. Tak, ten Verstappen už je v pitu, možná si zrovna získá a odsedí jakoby v uvozovkách ten trest, protože zlikvidoval totálně samozřejmě tak Okona, takže to je průser jak mraky. Tak a tady ještě v rychlosti dávám schválně takto jenom to snížení, protože když to dáte úplně na to konzerv, tak oni hrozně ztratí, jo. A my potřebujeme teoreticky se dotáhnout na ten vláček, ale to bychom měli stíhat, fajn, takže dáme konzerv. Docela jsme to vychytali, paráda. Tak a teď jenom šetřit a počkáme si. Paráda, less pace, přesně tak. A jedem. Bude 15. kolo za chviličku a už tu máme takové razantní změny. Tak vidíme, že Albon nádherně si dotáhl. Jsme teda vlastně jediní společně s Verstappenem, kteří si vzali právě hardy, takže to je skvělé, ta strategie se nabízela. Vidíme, že tady magoři mají softy a nešli si je vyměnit zatím, takže to určitě jako není dobrá volba aktuálně, protože už je mají plně posrané, ale tak to je jejich boj, nám to může být celkem jedno. Tak, dobili jsme si aspoň baterky, to je paráda. A už jsme tady u vláčku, to je paráda. No já jsem zvědavý, co ten Latifi teda, jestli to nějak vychytá nebo ne. Protože on má trošku poškozené zavěšení, kterému samozřejmě nevyměníte, a zadní křídlo při té bouračce s tím dementem Verstappenem, který mu to tu vůbec jako nesedí, protože on už udělal druhou chybu a tato byla teda zcela zásadní pro Estebana Ocona, kdy ho totálně zlikvidoval. No bohužel Ocon si už jaksi nezazávodí. Ježišmá, tady se to zašpuntovalo, ty vole. To je strašné. A pozor, safety car už půjde do prdelky, takže my už si to tu, ano, in this lap, jasně, takže my si to tu krásně nachystáme. Já to možná nebudu se s tím vůbec jebat a možná to dám takto se vším všudy. Tak, to bude zajímavé, jenom jak to pustí, ty vole, už to bude, už se to blíží. Tak. Už se chystá vláček, dívejte se na to, chvilka napětí a jede se a už se závodí. Je to tady, takže plný kotel, šlápneme na plyn a jedeme, už se tam rovnají vozí. Tak, jsem zvědavý, to jak to bude. No zatím teda ten rozjezd byl hrozně vlahý teda. To bylo úplně na hovno. Ale pojďme, pojďme. Hlavně to rozjeďme, co to jde. Hlavně ten Verstappen už ať radši ne, za náma nejede, protože ten dement je schopný to celé posrat. Tak, tady je blbý, trošku je spolu teď Albon s Latifim jakoby soupeří, ale to nebude mít dlouhého trvání, věřím, že Albon se odpoutá. A to třeba tím, že právě předjede tady toho zeleného mužíčka, Vettela, snad se to mu to podaří, vypadá, že už ano, super. No a dívejte se, hned jsme 15, tak se mi to líbí. Takže takto to teď bude vypadat, ať máme změněné ty strategie. No a věřme teda, že to bude dobrý, že to bude dobrý. Tak, o, Latifi předjel Vettela, super, ten má teď tempo. No a jsem zvědavý, jak to teda bude vypadat. To opravdu bude chvilka napětí. Ale Kanada prostě jde vidět, že je super, protože tohle chcete na těch závodech vidět, ty netradiční věci, takové napínavé, takové výjimečné, jo, jako je prostě samozřejmě bouračka, bohužel pro Okona, ale je to něco zajímavého, než kdyby prostě za sebou tady 2 hodiny jezdili auta s tím, že se skoro ani nepředjedou, to je prostě na hovno a nuda, jak v tom městě. Někdy to třeba v Monaku bývá, ale tady to prostě nehrozí, tady to sviští a to je ta pravá prdel, takže s tím jsem hrozně rád, že to takto tady frčí. No a budeme pěkně prohánět, ježiš, má někdo zase sektor 1, o, to byl zelený, takže to byl Stroll, Lance Stroll zřejmě a počkáme si na režii, režie laskavě, děkuji, tak zatáčka 7 a jak to vypadá? Oh, tak ten tam proletěl dobře a my jsme ho oba dva předjeli, super, takže proto mě to baví. Takže jen tak dál, děkujeme pane Strolle, tak a my frčíme. A hned jsme 14:15 a to je poměrně dobré, protože už máme za sebou jako jediní s Verstappenem zastávku. A to je velmi dobré znamení. A vidíme, že teda oba Aston Martiny tam blokují právě našeho drahého. Výborně, už je DRS-ko, takže už můžu konečně tady kliknout a baterku dát do klidu. Tak, protože DRS-ko to nahradí poměrně teď, ať to nemusíme tak ždímat a použijeme to jenom někdy a ne teď na takové ty předjíždění a dojezdy a tak. Takže dobré, dostali jsme se přes Tsunodu. To je krásná práce. Tak, valíme, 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 my můžeme tlačit. To je ono, to se mi líbí. Zatím, jako když to půjde takto po lajně, tak jsme spokojení, takže to je super. Zatím nám to drží ty pneumatiky, uvidíme, jestli se začnou ničit. Hlavně neudělat chyby, když pojedeme bez chyb, tak bychom nemuseli být ani na hovno. Podívejte, jak Stroll okamžitě ztrácí 3,5 vteřiny, je úplně v prdeli, protože oni možná si myslím, že šetří ty pneumatiky, co to jde, aby jim to prostě různě vyšlo třeba na jednu zastávku, no si myslím. Takže to je možná jejich taková strategie. My teda pojedeme rozhodně ještě jednou do boxu, protože to by nám nevydrželo a hlavně to chceme prostě jako pušovat, jo. Protože si myslím, že to smysl má. A George Russell má nejrychlejší kolo, jsem si teď všiml. Nevím, kdy to teda zajel, ale dobrý výkon. Tak, paráda. No a rychle teda jedeme, co to jde. Hlavně se Latifi držte ho Tsunody. A Albon by měl teď už pomaličku dorážet a opruzovat Zhoua. Což bude, doufám, pravda. A tam se bojuje, Zhou Guanyu, ti si nic nedarují, vidíme, že jsou tam vedle sebe krásně. To je paráda. Tak to má vypadat, to jsou aspoň závody. Urde. A Ricciardo opět ztrácí 19. místo, poslední tedy Ricciardo. A dívejte, jak okamžitě mu naskakuje 3,5 má, jo? A každá desetinka setiny mu naskakuje skoro každých pár metrů, teď dokonce už má 3,7, 3,8, to je prostě neskutečné. Podle mě má nějaké technické problémy Ricciardo, že třeba si nějaké součástky šetří, aby neměl penalizací, tak s něma prostě jede, ale třeba mu to prostě posere jakoby ten výkon, jo? Třeba má špatný motor, převodovku nebo něco a to není možné, aby takto výrazně ztrácel McLaren, prostě to je úplně katastrofa. Když to srovnáte s Norrisem, který je 9. a poměrně se krásně drží a drtí to tam, jenom nechápu, že tam ještě teda Magnussen sráč, ale to Magnussen umí, jako sem tam zajezdí dobře na rozdíl třeba od Schumachera, který sice taky před náma, ale samozřejmě víme, že ten výkonnostně je mnohem horší než Magnussen. Takže uvidíme. O, pozor, Gasly jel už do pitu jako první, kromě toho safety caru, takže ten se toho nebál a zrovna tam vletěl. Tak dobrý, no, toho asi předjedem a uvidíme, co nasadí. Nebo nasadit musí určitě Hardy, takže super, že jsme ho předjeli, uvolnil nám pozici. A toto jsou právě ty obrovské chyby, které některé ty týmy dělají, že to měl prostě jet už během toho safety caru. Toto prostě úplně pro něho samozřejmě velká komplikace, že jeho tým rozhodl tak stupidně. No a teď samozřejmě vyjede s Hardama, to je jasné, přesně tak, no a má jenom o 10% víc než my, nebo o 9, jo, to znamená, že a my už tu pušujeme právě několik kol, takže jde vidět, že prostě to si myslím nebyla dobrá volba. Ale zase nebudeme soudit, aby nakonec nám neukázal, že jsme to posrali my. Takže v klidu jedeme a máme tu téměř 20. kolo a nevyvíjí se ten závod vůbec špatně. Takže hlavně s pokorou, makejme, koncentrujme se a snažme se to teda nějak uhrát co nejlépe, protože zatím máme ty karty rozdané docela solidně. Tak 20. kolo a další voz jedou do boxů. Vidíme Sainz, Russell, Zhou, Schumacher, takže to jsou všechny vozy, které jsou na softech, podle mě, což je pro nás samozřejmě super, protože i Latifi, i Albon okamžitě předjíždí tyto sráče. Ano, jsou to ti, kteří byli ještě na červených a tím pádem oni už museli, měli kolem 40 něco procent jenom životnosti pneumatik, tím pádem okamžitě samozřejmě jeli přezout na Hardy, to je jasné, a ztratili pozice, které my získáváme. Albon opět zpátky na 8. místečku a Latifi dokonce 10. Takže to je úplná fantazie. Teď jenom hlavně jet prostě opatrně, v pořádku, a mohlo by to být docela zajímavé. Sainz přebral nejrychlejší kolo závodu, teda ještě předtím. A na začátku 21. kola, dá se říct, si nevedem vůbec špatně, 8. 10. místo, a to ještě samozřejmě pojede spousta jezdců určitě za nedlouho i do boxu, protože i tým Mediumka brzo budou potřebovat změnit. Já jsem měl jet s našimi chlapci 16. až 22. myslím kolo, nebo kolikáté to tam bylo psané, takže tím, že byl samozřejmě safety car, tak jim ta životnost trošku více vydržela, ale nebude to dlouho trvat a určitě pojedou. Tak aktuálně zažíváme, vidíte, krásné okamžiky, kdy jsme předjeli Magnusena a teď si brousíme zuby taky na Norrise a není to tak úplně špatné, ty naše vyhlídky. Takže skvělý, Albon výborně, Latifi, ten se tam drží, naštěstí Tsunody, což je taky jako docela hodně stěžejní a důležité. A zkusíme teda možná, no my tam nemáme ani hovno teda na té baterce. Chtěl jsem právě zkusit overtake, ale budeme rádi, když to takto ustojíme teď aktuálně, protože baterku využíváme co to jde a vidíme, že teď jako aktuálně nejsme ve fázi, kdyby jsme mohli předjíždět, bohužel. Ale snaží se o to, stále se o to snaží, teď nás sice Magnussen trošku se snaží provokovat, ale ne, taky se zatahuje. Ale tady Alonso asi udělal nějakou trošku chybičku, protože okamžitě ho krásně na top speed ještě ke konci právě vybrzdil nádherně Albon, tak to bylo naprosto fenomenální z jeho strany. Tak teď je otázka, co stálo za tím velkým vlastně špatně zvládnutým zabržděním Alonza. Každopádně teda Albon je evidentně velmi rychlý a teď si vyšlápl i na Norrise a je na 5. místě. S Hardama, jo, mimochodem, proti metkám. Takže tady se mně zdá, že metka nezvládají a nestíhají, protože musí asi šetřit, jelikož oni opravdu ti kreténi chtějí teoreticky jet zřejmě na jednu zastávku a proto tímto způsobem to řeší, že asi hodně šetří. A my i s Hardama jsme rychlejší. Podívejte, jak hned trošičku ten Albon přeci jenom dokáže bez DRS-ka ujíždět, jo, samozřejmě teď uvidíme, jak se mu velmi přiblíží, ale Pérez, Hamilton, Bottas, všichni v boxech, takže už to začíná, vypadá, že mediumka míří do boxů, neříkám, že všechny, ale některé 100%, a tím pádem pojďme zase kupředu, Albon je druhej. Tak to je hodně komický tohle, Williams, ano, Williams na druhém místě, to je bomba. Kdo by tohle kdy tušil? Tak samozřejmě je to ovlivněné různýma okolnostma, ale taky chytrostí naší stáje, že jsme si zvolili správně týmovou strategii na rozdíl od jiných, že mohl to udělat každý, jo, a neudělali, takže kdo je potom kreten, že? Tak a my jedem, každopádně hlavně nedějme machry, nebo to dojebem. Vidíme, že se nás drží teda jak vlčáci, ale samozřejmě oni mají DRS-ko a my je stejně relativně držíme za sebou, takže je to těžký, pochopitelně, 100% si myslím, že Albon má hnědé trenky, když vidí, co za ním se všechno brutálně jakoby líne a jak to za ním valí, ale pořád samozřejmě drží. A Leclerc, a my jedeme na první místo. Ano, my jdeme na první místo, dámy a pánové, podívejte se na to. Williams ve 26. kole výjíždí, které teď protneme, výjíždí na prvním místě. Už ho předjeď to, kretena, pojď, pojď, dělej, já si to chci užít, ten moment. Albon, pojď, Latifi je třetí, Albon, Latifi, bude tam taky? Stihl to Latifi, ano, podívejte se, Williams má double. Ukončete to, kurva. Ale samozřejmě dělám si prdel, jo. Samozřejmě všichni jezdci, Norris, Alonso, Tsunoda, Magnussen, Stroll, všichni v boxech, takže teď je to přesně o tom, že myslím, že už všichni budou, je to tak, ne, ještě Vettel. Vettel a Ricciardo jako jediní zatím v boxech nebyli, ti tam půjdou určitě velmi brzy. A my tak můžeme být naprosto spokojení, protože Albon i Latifi jedou na první a druhém místě. Samozřejmě nás budou všichni dotahovat a úplně drtit. Vidíme, že Leclerc si to už právě teď zkouší v praxi, kdy doráží na Latifiho a to samozřejmě nebude mít dlouhého trvání a okamžitě ho předjede. Ale krásné je, že vůbec nějakým způsobem tady dokážeme ještě jet a to navíc Latifi má mírně poškozený vůz kvůli Verstappenovi. A Verstappen je teď aktuálně čtvrtý, tak podívejte se, jak ten hajzl na tom vydělal. Jo, i přesto, že měl samozřejmě tu penalizaci a prostě celé to dojebal, tak i přesto díky tomu, že s náma vyměnil právě a nějakým způsobem si i jak kdyby ten trest absolvoval, tak náhle je čtvrtý, pátý teda teď aktuálně a vůbec nemusí být smutný, jo, takže to třeba vychytal suprově. A podíváme se, jak on je na tom. 83, no, to má úplně perfektně, ještě lepší než my, jo, protože my na to opravdu dupem nenecháváme nic náhodě, protože můžeme se totiž podívat, že my jedeme pořád po lajně i s agresivním stylem a v pohodě do 50. kola to zvládneme, jo, pokud teda něco nedojebem, jo, ale zatím to vypadá velmi nadějně, takže těším se, tyjo, na to, jak se to v celé vyvine, protože zatím to máme rozjeté moc hezky, snad se nic neposere a hlavně ať není safety car, protože ve chvíli, kdy teď by byl safety car, tak je to prostě v hajzlu, protože samozřejmě totálně by to narušilo všechno, jo, takže safety car ani nepotřebuju, já jsem takto spokojený, doufejme, že to teda jako ujedem vlastně, jo, a těm týmům, že nás všichni nedotáhnou a snad to bude dobrý. Jo, a kdybychom to už nějak začali ztrácet a bylo to v prdej, tak samozřejmě safety car může dojít na řadu, jo. Tohle je mé zbožné přání, uvidíme, jak to dopadne. Ricciardo už má 14 vteřin a je zase 19. Úplně prostě to není jeho závod, je úplně v hajzlu. Jo, Leclerc už dotáhl našeho Albona, takže ten přijde teď o první místečko, ale s tím se dalo počítat. Skoro už máme 28. teď už to teda blíklo, 28. kolo a závod se vyvíjí velmi napínavě. A pozor, v sektoru 1 je nějaký průser, co se zase do prdele stalo. Někdo tam, myslím, že probrzdil nebo něco takového. Ano, ano, Schumacher, takže Schumacher ten má taky výborný závod. Jo, jo, pěkné probrzděníčko, krása, takže přišel o 2 pozice. Tak a jestli mě ještě ukážou, i tam někdo jel prý nějak stranou. Jo, Vettel mimochodem v boxech jako poslední, protože už i Ricciardo byl v boxech a má půl minuty, jo, chudák. Takže to má dobré. No, neukážou mě to, ale ještě tam zmiňovali, že někdo vyjel trošku ztratě, ale to už je asi nepodstatné, takže to jsem jenom udělal takový drobný prostřih. Samozřejmě Leclerc už dávno předjel Albona, okamžitě mu nadělil 2 vteřiny, ale Verstappen už je třetí a chce nám dotáhnout Albona, což my samozřejmě nechceme. Naštěstí tam ještě kluci ze jakoby Sainz a Verstappen spolu bojují, takže to je dobré. A Latifi se snaží tam blokovat Hamiltona s Perezem, tak to jim vůbec nezávidím, že se za ním musí takhle srat, ale o tom jsou závody. No a za chvíličku tu máme polovinu závodu, samozřejmě 35. kolo už je na pořadu dne. A když se podíváte, teď ho právě Leclerc protnul s tím, že předjel okolo v polovině závodu Ricciarda, takže to jenom ať víte. A náš Albon si nevede vůbec špatně, Verstappen teda okamžitě na to dupe samozřejmě, co to jde, ale náš Albon se krásně drží se Sainzem, což je super, stále na 2., 3., 4. pozici, průběžně to tam trošku se tak různě prolíná. Teď teda bohužel jde vidět, že Albon jako ztrácí na toho Verstappena, ten prostě tam jako hodně na to šlape a ta formule, co má samozřejmě, tak je úplně někde jinde, jo, navíc... nelekněte se toho bugu, že vidíte, že má otevřené křídlo zadní, protože on by DRS komět samozřejmě nemohl, ale on to má pořád, jo, pořád ho má vlastně sklopené, to DRS, to křídlo zadní, takže je to vlastně sračka, ale náš Albon, a budeme toho teď svědky, předjede poprvé snad v životě, tady minimálně s náma v tomto ročníku v rámci této hry, tak předjede okolo Daniela Ricciarda, nebo jakýkoliv vůz, jo, je to úplně super. Teď ho teda předjede i Sainz, to je jasné, ale jako tady to není o čem, důležité je se ho hlavně držet, pořád jeď za tím Sainzem, makej. A podívejte se, tady je Ricciardo a už ho začíná předjíždět Verstappen a za chvilku i my, takže úplně úžasné. Latifi se pořád drží na 8. místě, i když teda už ztrácí, no tak 9. dobře, a ztrácí už hodně vteřin, ale je to perfektní, že prostě okamžitě nepropadl a přeci jenom se drží, co to jde. A tady právě vidíme, jak krásně McLaren uvolnil místo Albonovi, aby mohl jet, a teď to teda stejně udělal i pro Hamiltona. A tím pádem my už máme zase za zadami Hamiltona. Problém je, že nám velmi rychle Sainz samozřejmě ujel a tím pádem nemáme DRS, což je docela průser a nemá moc smysl teda na to jako šlapat, myslím tím pomocí baterie, protože dívejte, on nám naděluje po pár metrech okamžitě 1–2 desetinky vteřiny okamžitě, takže to není moc reálné takhle frčet, ale dobré je, když udržíme takto Hamiltona chviličku za sebou, že si právě tvoříme do budoucna právě tu možnost se zapojit ještě do finálních bojů, protože je možné, že tady ti všichni jezdci asi možná vydrží, možná do konce závodu, ale my o to rozhodně nestojíme. Verstappen 70, Albon 60, Latifi 60, jo, možná ještě Gasly už to jako začal na to šlapat, že má trošku více. A jinak všichni teda byli jenom jedenkrát v boxech. A tím pádem to vypadá, že my rozhodně pojedeme ještě na jednu zastávku. A podívejte, skoro to neklesá a jedeme neustále na agresivní styl. Čili to je velká šance, že pak přezujeme na softy a budeme to docela výrazně jakoby drtit. Jo. Tak uvidíme, jak to samozřejmě půjde. Překvapuje mě, že Latifi je schopný více si držet, i když přezuje stejně ty softy, ale tam je možná, že jsem tam zadal nějaké softy, které už máme možná jeté trošku, jo, když jsem to zvládal, teda zadával, takže uvidíme. Každopádně Albon teda už propustil nedobrovolně samozřejmě místečko Hamiltonovi a okamžitě začíná ztrácet, což je jako docela smutný a průser, ale my prostě s něma nedokážeme se držet, nemůžeme bojovat, toto zkrátka nedáme a nezvládneme a už se na nás okamžitě dotahuje Pérez, který je sice 2,3 vteřiny, ale to nebude mě taky moc dlouhého trvání, takže to je průser samozřejmě. Každopádně jedeme velmi dobře. Jako myslím si, že po polovině závodu je super vidět, že stále se držíme po tom safety caru, který odjel někdy snad po 15. kole, tak je bomba, že tu máme skoro o 20 kol navíc, nebo víc než 20 kol navíc a pořád jsme na vedoucích pozicích. To je úplně úžasné. Podívejte se, kde dopadl Aston Martin. Jo, 15. 18. McLaren 13. 19. To je paráda prostě, takže buďme za to rádi. Jo, nedělejme tady ze sebe borce, protože nejsme a musíme to zkusit tady zvládnout. Jo, Latifi samozřejmě tam bojuje, co to jde, všetci ho předjíždí, ale důležité je, aby se tam držel co nejdýl, blokoval ty auta za sebou a potom zkusil nějakým způsobem prostě uskutečnit malý zázrak. A ve 40. kole to nevypadá opět až tak špatně. Samozřejmě v případě Latifiho už to trošku horší je, protože začal se propadat, předjíždí ho ty týmy, což je jasné, my prostě máme hardy, jedeme pomalu, nemáme dobré auto, začínají se smazávat ty rozdíly, takže to je jasné, třeba teď jde vidět, jak nás Pérez předjel, ale stále se nebudeme samozřejmě vzdávat a budeme bojovat, co to jde. Důležité je, aby nám prostě nenaložil tu vteřinu, protože okamžitě bychom přišli o DRS-ku. Ano, o DRS-ko a to by byla velká škoda. A teď teda, co se týká v podstatě té pozice, tak je samozřejmě fenomenální, protože 6. místo je pecka. Jo, jde vidět, že se relativně držíme, ten Bottas nás sice bude hajzl dotahovat, ale podívejte, tady uvidíme, někdo tady, pozor, sektor 1, nějaký průser, uvidíme, kdo to byl, ale vidíme, že Albon tam bojuje krásně teda s Pérezem a zase ještě někdo tam dokonce vyjel, ztratí. No tak Ricciardo se nebudeme dívat, jo, protože on je 19. poslední, tak to nemá smysl. A pozor, máme tu nějakou big crash, ale není safety car, není safety car. Co pak se stalo? Hlavně, ať v tom nejsme zainteresovaní my. Jak to vypadá? Jenom žluté Albon? Jo, to mě nezajímá, do prdele, ukažte mě tu bouračku. Sektoru 1, ale to vypadá na toho Ricciarda. Ano, tak přeci jenom Ricciardo, to je prostě velká smůla. Ježíš, co ten tady předváděl. Tak to snad ne, ty vole. Jako to je normální debil, ne, ty vole. Viděli jste tu bouračku obrovskou. Dívejte, co dělá, on tlačí do té zdi. Kámo, já vím, že jako když to jde silou, tak to musí jít větší silou, ale to není úplně tady ta fyzika, jako. Jako chápu vaše ponížení z toho jezdce, že je úplný dement, jo, protože on vlastně stál tak, to nevadí, nic si z toho nedělal, nebo nejedět. Chápu jako ten tým, že oni vlastně si říkají, on to ubrzdil, super, on je 20 cm před tou zdí a nic se mu nestalo. A on se rozjel a narval to křídlo. To je prostě úplný debil. Takže co k tomu říct, no prostě, už má minutu 30, ježíš, zase někdo probrzdil. Hlavně to nejsme my, do prdele, kdo to byl? Vettel, ale, tak na to se podíváme. Už začínají chyby. Ty vole, tento teda brutálně, ježišmar, tak ten měl štěstí, to bylo sice hodně graficky trapně zpracované, ale Vettel teda brutálně probrzdil a toho bude stát velmi hodně cenných vteřin. Pro nás dobré samozřejmě, že nám dávají tím šanci, aby jsme, kdyby jsme úplně to dojebali, tak aby jsme nebyli za něma. Takže to je super. Tak ten Bottas, no Bottas nás dotahuje, ale držíme se furt toho Péreze, což je super zpráva. A jde vidět, že se nám začínají vyskytovat hodně chyby. Možná na to hodně jezdců jako výrazně dupe. Možná rozhodli jejich týmy, že změní strategie a že pojedou to, co my. Že prostě nebudou šetřit a pojedou naplno a pojedou ještě na jednu zastávku. Těžko říct. Každopádně u toho Ricciarda jsem si myslel, že bude safety car, že to je jasné, protože tam byla tak dlouho žlutá vlajka a ještě k tomu samozřejmě on tam stál jak idiot skoro v trati, takže tam se to hodilo, ale není, takže těžko říct. Nicméně teda, když se podíváme, tak máme 51%, oba dva, jak Latifi, tak Albon, 63 Verstappen a ostatní 70-80, oni asi fakt pojedou na jednu zastávku, ti hajzlové, a tam teda je otázka, když my to tady tak drtíme, jakože účelně, tak jestli potom se nám samozřejmě vyplatí ty softy, no, jako, jo, ale musí, no, musí se nám zkrátka z ty softy vyplatit a snad to půjde, no. Bude to trošku s napětím, Tak důležité je ale, že Albon pořád se drží toho Pereze a to úplně paráda. A zase někdo, ty vole, zase někdo, sektor 3, nějaké, nevím co, probrždění, myslím, že tam bylo zmíněné, protože já se tu soustředím na Albona, který krásně předjíždí Pereze. Tady samozřejmě ale neumí tak dobře brzdit, jež to je zase Stroll, tak na to se podíváme. Aston Martin se předhání v tom, kdo je větší debil, tak. No, trošku ho to zbrzdilo a dokonce ho teď možná předjel někdo. Ale pěkný, pěkný. Nevadí nám to samozřejmě, tady ty situace, protože my získáváme díky tomu ty vteřinky k dispozici. Tak, Pérez nás samozřejmě okamžitě předjel zase zpátky, ale Bottas je důležité, že je pořád 2 vteřiny od nás, zhruba plus minus. A to je paráda, protože kdyby se nám přibližoval, tak to problém je. A podívejte, my zase otravujeme Pereze, to je fakt skvělý, že Williams tlačí na Red Bull, to je neuvěřitelné. A to ve 43. kole, abych to pochopil, kdyby to bylo třeba na začátku, že prostě tam to není ještě tak rozjeté, jo. Ale tohle, co tu jako předvádí Albon, je něco neskutečného. Teď tam sice hrozně blbě zatočil, debil, ale... A pozor, pozor. Ježíš, on udělal, Latifi udělal chybu nějakou. Jej, ty idiote, doufám, že to neposral ve velkém. Vidíme. Latifi se roztočil, pane bože, to je kretén. Ještě co udělal. A trošku se zatočil, jasně. No to je blb. No, nedá se svítit. Když to srovnáte s Albonem, ten tady útočí proti Pérezovi a Latifi to tam tak dojebe, no. Bohužel, ale Albon zase předjel Pereze. To je nádhera, to je prostě nádhera. Kde tohle uvidíte, dámy a pánové? To je neskutečné, výborně, Alexander Albon. Bomba, jeď. A Bottas stále 2 vteřiny necelé od nás, to je super, hlavně jet opatrně a to je nejdůležitější. Skvělá práce. Teď je teda trošku průser, že samozřejmě tím brzdíme i Pereze a Bottas se k nám dotahuje. Tam by bylo dobré, kdyby nás Perez zase předjel a my jsme se s ním svezli s DRSkem, protože my jsme prostě pomalejší, tak s ním moc soupeřit nemusíme. Nechceme, aby nás Bottas dojel, protože to je to poslední, co potřebuju. No jenže Bottas už je 1,4, to je v prdeli. Dělej Perezu, ty neschopný kreténe, předjeď nás. Ten Bottas už nás má, už nám šahá na prdel. No ty vole, už je pod vteřinu, do hajzlu. To je to, co jsem nechtěl právě, protože teď okamžitě se docvakl a už bude prudit, to je špatně. To je velmi špatně, to hajzlu, to hajzlu. A dívejte, ten Pérez to nezvládne, ty vole. Panenko skákavá, to je loser. Ani s DRS-kama 2 se nedostane před Williams, to je vizitka, to je krásná vizitka. Tak to jo, ty vole, to je bomba. To je sen, kde to jsem. Výborně. Tak, každopádně, 45. kolo, zase se chvilku odmlčím, ať tu furt nekecám, protože je toho prostě hodně, tady to je pořád něco, jo, to je úplně neskutečné. No a pozor, tam se něco stalo, nějaké probrždění. Co pak to bylo? Zase žluté vlajky. O, crash dokonce, tak už aj nějaká bouračka. Dobře. Sektor 2. Zhou, já jsem si říkal, že to byl někdo takový. Alfa Romeo tady bojovala s Mercedesem. O, tak ten se sklouzl, ty vole, jasně, už to potom rozjebal úplně totálně. No, tak super, takže Zhou to teda rozbil, ten určitě potom pojede samozřejmě do boxu si vyměnit zřejmě křídlo, to je asi jasné, pak už může zrovna vzít a zřejmě střední pneumatiky, protože to už mu vystačí do konce závodu. No a vidím to na to, že v příštím kole už pojedeme do boxu pro ty softy, jak to tak vypadá. Protože to bude asi tak akorát, uděláme takový menší overcut, jak to tak jo, to bude asi dobré řešení. Tak, už to můžeme tady nastavit teda rozhodně Albonový. Tak, tomu to teda nastavíme. On už má teda použité ty softy, ale jako nechce se mě asi dávat. Já přemýšlím, no. Teď je otázka, jestli o kolik je to rychlejší, ty vole. Jo, dáme ty softy. To si myslím, že se hodí. A jdeme na to. Takže v tomto kole jeden jezdec a ještě druhý teda. Tak a Latifi ten má teda ještě jedny pneumatiky v pohodě. Box. Tak a jdeme na to. Teď to bude hodně napínavé. Jsem zvědavý, jak to dopadne. Důležité, aby ještě furt jezdil právě Albon rychlé kolo, protože to je to stěžejní, aby se nepropadl tolik. Ježišmarja, tady to dojebal, jej ty čuráku. To viděli jste to, jak stupidně tam úplně zabrzdil, skoro na místě kreten. To zrovna třeba bylo úplně na hovno a debilní, tak doufám, že ho to moc neovlivní. Tak a už se blížíme teda boxům, takže rychle tam zajeď. Výborně, jsme tam. Tak a teď uvidíme, kde se budeme teda propadat a hlavně jak rychle potom pojedem. To je důležité, protože ostatní už nepojedou asi do boxů podle všeho. Takže teď se modleme, ať je to hlavně rychle, bez chybí, softy nasaďme a jedem. Rychle, pojďme na to, šup. Dobré, 2.8 dejme tomu, v pohodě. Tak, super. Dobré, to je ono. No a teď snad budeme velmi rychlí, o to nám jde. Tak já už to tady zrovna zmírním, musíme to dát takto. Samozřejmě i takto. A jedem. Tak a máme tam i Latifiho. Latifi už je taky v boxe, na to se můžeme vlastně ostatně kouknout. No a Albon má 4 vteřiny teda na Norrise, tak uvidíme, jak mu to půjde. Dobré, kluci to zvládli taky poměrně rychle, takže to je dobře, i u Latifiho. Takže super práce, chlapí. Tak a tomu to taky jako můžeme vlastně v podstatě hned takto nastavit. Ať zkusí, no má 16 vteřin, ale uvidíme, jak mu to půjde. Zbývá 17 kol, takže to je ještě dost. A uvidíme teda, jak nám to tady pošlape. Dobré. Sám jsem zvědavý teda, jak to půjde. Tak a Albon okamžitě stahuje teda Norrise. A co ostatní, jak to s ním vypadá? No oni mají 66, jasně. Russell 61, Gasly 55, no oni budou muset asi šetřit docela výrazně. No dívejte se, už to padá, bylo to 3,2 nebo kolik a už je to 2,8. Takže nevypadá to tak zle, snad to teda povalí, ale teda hodně rychle to padá, já budu muset zmírnit, nemůžu tak blbnout. Jo, nechme to takto, raději. A jde vidět, že teda stahujeme výrazně, už je to 2,4 pouze, takže to je úplně v pohodě. Takže můžeme to nechat na tu vybalancovanou, nemusíme tak agresivně tlačit, navíc si pomáháme tady motorem, což je úplně pecka. Leclerc nejrychlejší kolo závodu, Sainz druhý, následně Verstappen hajzl, který to tam všecko pojebal vlastně a byl kvůli němu ten safety car, tak se i s tou penalizací vytáhl na třetí místo. Následně Hamilton, Pérez, Bottas, ten Gasly, ten mě tam docela překvapuje, Alonso, Russell, Tsunoda, Norris a Albon už je jenom 2,2 vteřinky za Norrisem, tak to je paráda, to by bylo dobré ho rychle dohnat. Pak samozřejmě co Latifi, ten je 14 vteřin, no, stahuje taky docela dobře. A pozor, Gasly je v boxech, to s tím jsem nepočítal, se přiznám, takže to je pro nás samozřejmě super zpráva a tím pádem se okamžitě propadne a my ho nyní předjedeme, takže jen tak dál, to je dobře. Skvělá zpráva. Tak a my teda jedeme... No, tady to stáhnu, protože to se nás ještě netýká. Tak, a jsme teda 1,6 teda. Za Norrisem, zase to stahujeme, trochu nás to tam zbrzdilo, no, tady ty vozy posrané, co se nám tu motají, jak byl právě Ricciardo. Ale teď už frčíme, teď už doufám, že ho začneme stahovat, zase se tam blíží nějaký debil. Kdo to je? Jo, to už je Tsunoda, pardon, to už je závodník regulérně na naší úrovni. Takže to je paráda, super, to jsme ho dotahli, tyjo, s Norrisem úplně neskutečně. A bude tu takový malý mini vláček 3 formulí. Tak to vidím docela rád. Stihneme to, nestihneme. Zase to DRS-ko pojebané nestihneme. To je fakt škoda a smůla. Ale rozhodně už se přiblížujeme... Co to jde Norrisovi? Nemáme teda nikdo DRS-ko. Tak aspoň, že tak. když už nic. Ale teď už snad jako trošičku, jo, už jsme pod vteřinu a v příštím kole, jestli si to udržíme, tak ty DRS-ka už k dispozici budou, to je super. No a krásné souboje tady už probíhají, vůbec se toho nebojíme, protože samozřejmě Albon na těch měkkých sadách už nakládá Norrisovi a zhoršuje mu pozici, výborná zpráva. A teď rychle za Tsunodou, doufám, že to klapne, zkusíme mu tady dát natvrdo overtake, jestli to pomůže, spíš asi ne, ale minimálně se přiblížíme. DRS-ku bychom mít neměli, nemáme, ale hlavně bacha, ať nás nepředjede Norris, který samozřejmě je na tom mnohem lépe. A ten teda DRS-ko bohužel teď má, ale my si pomůžeme, doufám, tou baterkou. Vypadá to nadějně, přesně tak, skvělé, skvělé, výborně, výborná práce. Tak, dobře, dobře. No a v příštím kole uvidíme, jestli si dotáhneme teda na Tsunodu, což vypadá, že snad ano. A to by bylo super. Horší je, že se zase dotahuje už ten Gasly, který tam má samozřejmě super formuli a ještě i pneumatiky, protože má úplně čerstvé softy, které mají snad 90%, takže ten parchant je na tom velmi dobře. Můžem kouknout, ano, 93 a Zhou 76, jo, takže to jako nevyzní pro nás vůbec dobře, tady ty věci. No, uvidíme. Tady teda dám už balanced a tady ještě nemusím. Latifi teda už je on 7,5 vteřiny, ten stahuje výrazně Schumachera, což je dobře. To je parádní zpráva. Já se spíš divím, co tam ten Stroll pořád ještě dělá na tom 15. místě, jo. To mě není úplně jasné. Ten parchant jeden. Ale uvidíme, no. Uvidíme, jak to bude vypadat. Teď každopádně máme DRS-ko, pojďme zkusit totálně vyčerpat potom tu baterku, snad se podaří, jedem, teď to zkusme, pojďme, DRS-ko po druhé a baterka, pojďme do toho, na nula, vyčerpána, jasně, a bude, nebude, šance na předjetí, no nevypadá to, ty vole, ne, nebude to, bohužel, můžeme si nakašlat, ale jedem, nevzdáváme se, máme za sebou Norrise a tady už probíhají krásné souboje, jo, jak nám mimochodem, důležitá věc, jak nám vypadají pneumatiky. Jo, vypadá to, že nám to vyjde akorát, to je super, a Latifi mu ten ještě může i víc, ale tam zatím to ještě nebudu hrotit, protože ten to snižuje sám o sobě krásně, už má pod 6 vteřin, takže výborná práce. Tak my teď možná předjíždíme Tsunodu, vypadá, a je to tak, Tsunoda je za náma, to je paráda. A rychle pryč, rychle do prdele odsud, protože my nebudeme mít DRS-ko, jo, takže by to bylo docela fajn se z toho okamžitě dostat. No a dámy a pánové, je to napínavé jak prase, já to musím, to video bude asi dlouhý, ale já to prostě dlouhé mět musím, protože když vidíte, co se tady děje, že my jedeme a bojujeme o 9. místo, to je prostě úplně fantastické. Samozřejmě teda je tam za náma jsou jako, ježišmá, tam je aut, 1, 2, 3, 4, 5. 5 jezdců tady bojuje o 9. a 10. místo, což je pro nás samozřejmě špatné, podívejte, jak Zhou nás krásně předjel. Takže to je docela nereálné to ustát, jo, to je jasné. Ten Zhou je právě úplně někde jinde rychlostně i výkonnostně, ale teď se ho zkusme držet hlavně, to je stěžejní. Navíc Zhou nejrychlejší kolo závodu, jo, tak jak máme tady do prdele s Williamsem bojovat, jo? Ale ježiš, někdo průser pro brždění, kdo pak to byl? A žlutá vlajka, jasně, kdo pak to byl? A nějaký crash dokonce i ještě. No tak to jsem zvědavý. Sektor 2, tak ukážete mě to do prdele. Alonso, ty vole, Alonso to teda je docela dobrý jezdec, to mě překvapuje, co se mu stalo, pro boha. Ty vole, on se tam rozmrdal o tu zítku, tady on to nevychytal. Jo, už nejde vidět. No tak to bylo pěkný. Takže Alonso se tam docela dobře ťukl asi. A Alonso je před náma, takže to by jim jako mohl je teď docela pomaličku. Pojďme se podívat, jak to s ním vypadá. Pojede do boxu. Hele, on nemá křídlo, ten je úplně v říti. Takže to je super, rychle, jeďme. Jdeme na to. To je škodolibé, že? Ano, máme ho v boxech, Alonso bude měnit křídlo a my tu, zatímco my tu bojujeme se Zhou Guanyem a a dáváme mu, pozor, DRS-ko, vypadá, že ho, ne, nepředjedem, ale předjedem, pojď, nenech se, pojď Albone, ježišmarja, dobrzdí to, dobře, dobrá práce, kámo, dobře bojuješ, pěkně, nenechávej se rozhodně od nich ojebat do prdele, jde ti to dobře. A Alonso okamžitě až 15. Podívejte, jak výrazně se kvůli té chybě s tím křídlem propadl. Tady už musím Latifimu raději snížit, aby se úplně neposral. Ale Latifi už je on 2,5 vteřiny za Schumacherem. Neskutečně to stahuje, ještě zbývá 9 kol. To je nádhera. No a pojďme už na to vyvrcholení, protože Verstappen, ježišmarja, Verstappen, to jsem vůbec nečekal, tak máme ho v boxech, tak to je neuvěřitelné. Uvidíme, jestli teda se stihneme tam nějak do toho zapojit, protože on teď vlastně z těch boxů už myslím, že vyjíždí a my tam teprve jedeme na cílovou rovinku. Ne, toho nestihneme, ten je hrozně před náma daleko, ale teda to jsem vůbec nečekal, že ten se vydá ještě do boxů. A podívejte, jak náš Albon tady stále bojuje, zkouší se držet Zhoua Guanya a teď ho dokonce předjíždí na DRS-ko, to je super. Ano, má ho, výborně. Krása, pojď. Výborně, dobře jedeš. Musíme jet opravdu jenom na ten vyvážený styl, aby jsme právě neničili až moc ty pneumatiky. A Albon se opět dostal před Joua, to je super zpráva. Samozřejmě ten Verstappen je teda hodně před náma, tam to vůbec bylo úplně jedno, že byl v boxech, ale propadl se teda samozřejmě. Pro něj asi nepříjemná záležitost. Latifi bojuje, co to jde, se Schumacherem teda, ten tam má jako regulérně problém. Já už mu to taky trošku zmírním, ať tam úplně neblbne a zkusí trochu s těma pneumatikama pracovat. Ale je super, že tam teda bojuje se Schumacherem o přímý souboj o 16. místo. Teď teda ho aktuálně prohrává, ale zbývá už nějakých jenom 6 kol zhruba. Takže uvidíme, jak to bude vypadat, co pneumatiky, jak to s nima vypadá. Latifi mu tomuto vyjde a nám po lajně taky by mohlo, takže snad dobrý. Blbý je, že se nemáme čím bránit třeba jakoby agresivitou nebo motorem, jenom trošku, jo, takže na to musíme dávat bacha. Samozřejmě, aby nám to úplně totálně nějak neselhalo, ale hlavně je pořád jet, co to jde. Vidíme, že teda tam je vláček absolutně nechutný, ten mě úplně děsí. Když se na to podívám, jak ty Alfa Tauri tam, ty brďo, z Gasly a Tsunoda do toho šlapou a Zhou taky má co dělat, aby je udržel za sebou a Norris, to ani nekomentuju. Takže toto je vlastně vláček od 8. do 12. místa a 3 jezdci dostanou body. To je prostě masakr, jo? To je úplné psycho prostě, 3 z 5. Tak to je krásný souboj v Kanadě, vyvrcholení, já se hrozně bojím, protože ty pneumatiky, oni jak začnou ti hajzlové na to dupat, tak jako asi nemáme šanci. Podívejte, jak nás oba okamžitě předjeli hajzlové a už je tu jako regulérní problém samozřejmě. To oni když chcou, tak nás totálně pochčí, jo. Ale pozor, sektor 1, nějaký průser, někdo probrzdil, kdo pak to byl, Latifi, ne, ten předjel, ale... Kdo to byl? Ukážete mě to. Ricciardo, aha, to mě vůbec nezajímá. Ty vole, Ricciardo udělal už tak 15. chybu asi, takže to jsou klidný. A Latifi tam bojuje stále s tím Schumacherem, což je sympatické. To jsem od něj úplně nečekal, to je paráda. Teď je trošku smutné, že nám teda dělá velký problém předjet Joua a dokonce nám ujíždí Gasly, hajzl, jo, jako a dost výrazně. Takže to je špatné, už jenom... Nějaké 4 kola zhruba, asi nebo 5, jasně. Takže to je prostě teď trochu průser a náhle jsme 10. z 8. místa a ten Gasly opravdu jede hajzl. To je špatně a my nemůžeme na to šlapat moc, protože bychom jaký mohli došlapat. Jo, takže teď je to o tom se hlavně držet a nenechat za sebou toho Tsunodu na nás výrazně dorážet, ale bojím se, že ten Zhou ten má formuli někde jinde, jo, jako, ale to DRS nás může dost chránit a můžeme teoreticky se přiblížit právě Gaslymu, tak uvidíme, jestli to bude reálné. To vyvrcholení teda bude fakt napínavé jako prase. Jsme v obrovské nevýhodě, jo, nemáme na to vůz, nemáme na to už ani ty pneumatiky. Tady ti za náma hajzlové, tak ti mají ještě pořád jako na tom procenta lepší, kdyby na to opravdu chtěli šlápnout. A pozor, máme tu zase nějaké hodiny, vypadá. Doufám, že to byl Latifi nebo Albon, ty vole, kdo to byl? Leclerc, jo, ty vole, z prvního místa, tak to chci vidět. Takže Leclerc si pěkně jede, trošku ho tam tlačí teda nějaký jezdec, ale pěkné hodiny, dobrý. Tak to je hrozná chyba prvního jezdce. Ale vypadá, že mu to jako nedělá nějaké potíže. Tak Albon doráží ale na Zhoua a pozor, Zhou chce jít vnitřek a vypadá, že Albon, ne, proč tak hrozně přibržďuješ, ty kokoté, jeď. Dobře, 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 to je ono, to je ono. Akorát, že teď si samozřejmě trošku v nevýhodě, ale paráda. Je na 9. pozici, Albon bojuje srdíčkem, to je to srdíčko pověstné sportovní do prdele, to je ono. Pojď ty tajský, vole, frajere. Tak, tu už je zas v hajzlu, dobře, nevadí, hlavně se nenech ojebat od toho Japonca Tsunody. Pojď. Tyjo, tady máme vlastně samé Aziaty. Zhou, Tsunoda, Albon, to je paráda, no akorát, že Albon teď už bohužel je 11. To je špatné, ale pořád ještě není co vzdávat, protože jsou tu samozřejmě DRSka a tady ještě ten Norris, a tam samozřejmě prudí, ten Aziat není, ale máme tu asijské finále a teď teda pojďme bojovat, protože to by byla velká škoda. Už těch kol není zase tolik a máme tu DRS-ko, pojďme, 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 výborně. Zhou ho nemá, pojďme se na něho docvaknout. Dobře, dobře, to je ono, držme se jich, to je základ. Hele, Latifi předjel Schumachera, super, vynikající práce, Latifi jeď, máš na to, seš dobrý. Možná ti dám i dokonce trošku agresivní styl, protože můžu. Tak a já si ještě pošetřím tady ty věci, možná jich potom využiju, ale zatím to ještě nebudu řešit, protože tady to nemá smysl, protože se držíme dobře a snad to teda ještě toho Tsunodu, ty vole, dojedem, protože Gasly ten nám ujel, hajzl, to je v prdeli prostě, toho nezvládneme a dobré teď docela je, že nejsme první v tomto vláčku, protože ten nemá DRS, jo, samozřejmě, takže teoreticky bychom ho mohli trošku předjet, ale Latifi zase to nezvládá, kreten. Pane bože, on bojuje s Schumacherem a zase to nezvládá, ten blb. Latifi, bojuj, si dobrý. Tak, Albon ale bojuje naprosto úžasně, už toho moc nezbývá, pojďme na to. Cílová rovinka, jedem. Krásná práce, DRS-ko, jeď, stahni je. Dobře, stahl relativně, pojď, hlavně ti neujedou, jak to bude nad vteřinu, tak je konec. Pojď, makej. Jo, dobré, vypadá, že se držíme v závěsu. Super, paráda. Hlavně bachaj na nějaké chyby velké, ať se tam nerozjebete. To by byla velká smůla a škoda. Tak makáme, krásné závodní okamžiky. Verstappen nejrychlejší kolo závodu si všímám, dobře. Tak a jedem, to je ono, nádhera. Bojujeme, poslední kolo, jasně, bojujeme, ty brďo, o jeden bodíček. Můžeme samozřejmě i dva, jo, ale tomu nevěřím. Takže bojujeme o body, řekněme, to zní líp. A Latifi bojuje o 16. místo, to je pro něho podobný výkon, takže vynikající. Teď hlavně se držet, protože ještě 1,5 kola zhruba a snad to bude dobrý. Pojďme, makej, si dobrý. Pachaj nám neujede, ty vole, ten Zhou, do prdele, pojď. Skvělá práce, DRS-ko a jedem. To je ono, dotáhneme toho Zhoua ještě. Jo, vypadá, že ho máme. Je dobře, ježíš, tam budou okolo pozadu vozy, do prdele, doufám, že to neovlivní nějak stupidně. Oh, pozor, tady byla chyba a vypadalo to na chybu Tsunody, který probrzdil. Tak to je pro nás samozřejmě super. No, ale moc mu to neubralo, upřímně teda hajzlovi. Takže to ještě není dostačující, chtělo by to víc. Ale jsme 10. Pojďme na to, můžeme se na to podívat, já to chci vidět. Rychle. Ano, je to tak, podívejte se na to, jak to projebal. Výborně, rychle zpátky. Tak, dobře a jeďme. Držme se. Je to poslední kolo, já musím dát agresivní styl, tady můžu dát už si vypomoct. To stejné už dám tady, máme našetřeno. výborná práce. Nebudu dávat úplný atak, jo, protože to nechci riskovat, ale... Jak jsme tady daleko? Ještě ne. Oh, pozor! Albon bojuje se Zhouem, do prdele! Pojď, Albon se toho nebojí. Leclerc vyhrál tento závod, ale my tu máme mnohem zajímavější věci na koukání. A to je například to, že Albon bojuje o ten jeden bod a ta rovinka, jak je dlouhá, já nevím, jak je dlouhá ta rovinka. Kde je to DRS-ko skurvené? Pojď! Sklop to DRS-ko, kde je ta rovinka? Do pytle, už bude za chvilku. Ale jsme daleko, do prdele, pojď. Jeď. Ty vole, teď jsem nepochopil, jak to, že to DRS-ko my nemáme. Ale nevadí to, je to super. Počkej, já jsem byl celou dobu pod vteřinu, ne, do hajzlu. Ale je to 10. místo, máme bod, kurva. Yes, a Latifi 16. Taky skvělý, porazil toho Schumachera, to je nádhera. Skvělý závod, ještě Magnussen dojede a jsme kompletní. Woohoo, yes. Jeden bod, škoda toho Zhoua, tyjo, a nech pochopil jsem teda, že jsem neviděl otevřené to křídlo, když ti sráči za mnou ho měli otevřené a my jsme rozhodně celou dobu byli nalepení na tom Parchantovi, to fakt nechápu. What a pleasure it was to watch Alex Albon on the track and an amazing result to match. Williams have got to be happy with their results here. This was good work. Absolutely. I imagine it'll be pats on the back all round, and deservedly so. With the race wrapped up, the team is ranked in 9th in the constructor standings. For the next round, we're heading back to the heart of the UK. Get ready for a race to remember in Silverstone, the cradle of Formula One. Přesně tak, příště se podíváme teda na Silverstone a to je zase další tradiční trať. Teď ale každopádně, jak dopadla Kanada. Charles Leclerc, první místečko, takže tento na pohodu vyhrál. Druhý Sainz, který se zlepšil brutálně teda, začínal vlastně úplně ze zadu a o 14 pozic dopředu se posunul. Třetí Hamilton, takže Mercedes bronz, krása, Verstappen teda kvůli té zastávce, ale zase má ještě nejlepší kolo, ale až čtvrtý, on je furt bramborový chudák. Pérez pátý teda, takže opět vyhráli Ferrari oproti Red Bullům. Následně Bottas 6., 7. Gasly, Russell 8. nakonec a Zhou Guanyu teda 9. a Albon 10. Yes, je to tam, máme bodík. Neskutečné. Takže paráda, byly to opravdu velké boje s tím, že Tsunoda naštěstí teda 11., Lando Norris 12., potom je tam Alonso, Magnussen až teda 14. s Alonsem, to je určitě zklamání. Stroll ale moc pěkné 15. místo na to, že to je pojebaný Aston Martin. Potom Nicolas Latifi 16., takže to je pro něho něco, jak kdyby bylo opravdu 10. s jedním bodem. A porazil v přímém souboji Micka Schumachera, takže za to velká gratulace Latifi. A potom teda Vettel, to bylo takový trošku jako propadák, ale úplně brutální hovno jezdící na 4 kolech je Daniel Ricciardo, který v tomto závodě byl úplné, nevím jak to nazvat, no prostě totální sračka, mrtka, jo to nechcete prostě, 3 kola naložené a jel úplně prostě, nevím co se mu dělo, musel mít technické problémy, to není možné, protože okamžitě ztrácel ve všech případech i dokonce od nás, od Williamsu, to jsem nepochopil, takže to byla úplně marnost nad marnost. No a potom tam byl Ocon. Taky bych chtěl určitě vyzvihnout, že Latifi i s těma mírnýma poškozeníma dojel na 16. místě, takže toho mohlo taky limitovat a zvládl to. No a vlastně Verstappen, který rozmrdal na začátku toho Ocona, tak vlastně trošku nefér ho diskvalifikoval a sám si dojel pro 4. místo, jo, a ještě na tom vydělal tím pitstopem, to trošku je smutný příběh. Tak následně teda tady vidíme, jak to vypadá s bodama, samozřejmě teda Ferrari těm se tu jaksi moc daří, Red Bulli ty jsou až v 2. závěsu, pak Hamilton se teda povyskočil výrazně a předběhl, nebo spíš navýšil náskok oproti Bottasovi, to je lepší takhle říct. Následně se i Russell trochu povytáhl a odskočil Alonsovi a tak dále. A Albon teda jeden bodíček nahoru a už má 2. Krásná práce Latifi. stále na svém. No a samozřejmě stáje, tam je to naprosto stejné, ale zase ten jeden bod, to je paráda, že jsme se přiblížili teda McLarenu. A ti, kdyby chtěli, tak nás určitě samozřejmě zase více poodskočí, ale byli jsme vlastně v tomto závodě 2, 4, 6 nejlepší stáj, protože ani Alpine, ani Haas, ani McLaren, ani Aston Martin nezískali ani jeden bod a my ano. Takže tím pádem to je ze 6 z 10, to je krása. Tak, budete mít nějaké zkušenosti? Asi ne, že? Ne, vypadá, že ne, takže pohodička. Tak, tady teda nějaké odměny samozřejmě za to, jak výborně Albon zajel, tak jsme mu vyplatili 600 litrů, ale to rád obětuju, jo, a navíc sponzoři nám dali ještě tady právě odměny za to, že jsme se dostali do druhé kvalifikace, takže 200 litrů, to je pecka, za to jsem taky poměrně hodně rád, takže jsme vlastně ani nic nestratili ve výsledku pořádně, to je pěkný. Tak a ještě se mrkneme teda, jak to vypadá, ježišmá, tady je mailů jak nasraných. Tak tady máme, jo, tady už jsou nějaký informace o Meloním, dobře, dobré vědět, proč ne. Následně tu máme, jasně, už jsme si prozkoumali, jak to vypadá tady s tím Melvinem, to je fajn, na to bychom se mohli kouknout, takže 77, jo, ve všem lepší, kromě chlazení, tam jsou na stejno, ale to je teda paráda. Ten by třeba byl pro mě úplně ideální, jo, takže proč ne, to je fajn, super. A ježiš, toto fakt nesnáším, ty vole, jak musíte, dívejte, kam musíte až klikat, přitom jsem chtěl dát jenom prostě podívat se, jak dopadl. Když dáte takto jedenkrát, dvakrát, porovnáte si to, tento samozřejmě ještě lepší, tady ten Belmforth. Takže paráda, ten je fakt, ten je lepší úplně ve všem, krása. Jo, a teď bych čekal teda, že tam ty vole, já to udělám jinak. Ha, dobré, ojebal jsem to. Tak super, tady máme potom, ježišmarja, on se vylepšil, takový Nýman, to není potřeba, tyjo. Dívejte, on neumí vůbec brzdit. Podle mě ten týpek neví, co to je brzda, tak já mu tam dám zrovna 2 body. A on se zlepšil, výborně, úplný žalud. On tak aj vypadá, takže to je pohodička, to neřeším radši. Tak pak tu máme samozřejmě nějaké zhrnutí, klasika, tady úplně božský výkon, Fantastic Race, zhodnocení nádherné a tady potom nějaké info ještě, co se týká samozřejmě, no ten top speed už jde nahoru, je to docela pěkný. Takže super, za 11 dní teda britská Grand Prix a já jsem se chtěl ještě tady nakliknout teda nějaké zkoumání. Přemýšlím koho, no asi té aerodynamiky ještě můžeme zvážit, když koukneme na ty nejlepší, koho bychom, my už tu máme nějaké samozřejmě vyskautovaný, Hummer 76, toho ani nepotřebuju, ale ta 80, to je co, to je Alfa Romeo, to bych, jo, ještě si vyžrané prase, ale dobrý, zkusíme tě, tak, ty jsi dobrý, ty vole, ty dobře jíš, a pak tu máme ještě, toto je Mercedes, ten na nás asi moc, možná ten Alpine, že by nemusel Dirk de Bier, no dobře, ještě máš, ty celý ty vole de Bier a má úplně prochlastané oči, nebo se špatně vyspal. No, asi si tě teda prozkoumám trošičku, uvidíme. Tak, paráda, ale to je dobré tak to pořešit, pak ty race inženýry, to asi nebude potřeba, ty máme docela na dobré úrovni a ještě toho technického šéfa, aby jsme mohli potom taky zkoumat, jak to vypadá. No, já myslím, že dneska už to bude všechno. Bylo to naprosto dokonalé a teď zrovna vidím do prdele, že ještě nemůžu skončit, protože se Latifi vylepšil. Chápete to, Latifi. Nic, on neumí taky brzdit. Já jsem překvapený, že ti jezdci vždycky neumí brzdit, takže Latifi musí umět brzdit, takže jsem mu dal ještě teda bodíček do brždění, když se tak krásně vylepšil. Krásný zážitek, 1 bod, to prostě pro Williams je cena zlata a za 11 dní Silverstone a tím pádem další tradiční výborná trať. Taky nám končí ta debilní perioda, která nás vždycky omezuje na tom, že nemůžeme testovat právě další součástky a my musíme vymakat se dál, co se týká i příštího ročníku. Takže na to musíme dávat mega bacha, ale dělal bych to asi půl na půl. Vlastně, jak to říct, že budeme zkoumat jeden design a jeden potom ten research, jo? To by tak mohlo být docela šikovné a potom, když už nebudeme chtít vylepšovat ten náš vůz aktuální, tak už to budeme sypat jenom právě do toho na příští sezonu, ty nějaké vývojové body a tak dále. Já doufám, že jste si to užili, protože to bylo rizí závodění a bylo to moc pěkný, super, krásně jsem si to užil a uvidíme teda, snad Silverstone bude taky takový dravý a parádní, protože tak mají závody zkrátka vypadat. Mějte se a hurá Williams!